Nepamatuješ si? Já mám pocit, že bylo velmi málo, na rozdíl od dnešní doby, že bylo velmi málo věcí, které lidi chtěli. A u těch to bylo velice jednoduché, na ty byly fronty anebo poukazy. Potravinové lístky z války se zachovaly, což bylo takové zajištění levného přísunu aspoň těch základních potravin, takže člověk nemusel mít hlad. Ale zase měl chuť dost na něco lepšího. Je mezi námi mnoho lidí, kteří se vyhýbají poctivé práci a živí se černým obchodem. Ale jejich lehké živobytí se už brzy skončí. Kriminální ústředna při ministerstvu vnitra zahájila neúprosný boj proti šmelinářům. Všechno toto zboží patří nám všem za normální ceny. A do toho přišla ta báječná věc a to byla UNRA. No a teď teda všichni vzpomínáme na koňské maso. To bylo prostě překvapení, předtím koňské maso jedli jenom takový jako spíš lidi příliš chudí. A najednou přišlo něco, on to bylo znamenitě okořeněný. A byla to konzerva plná dobrýho masa. To dodnes teda nerada bych to znovu ochutnala. Asi by to už nebylo tak dobrý jako tenkrát. Základní pocit je klid, málo spěchu. My jsme třeba jezdili k prarodičům na Kladno. Jelo se tramvají půl hodiny na nádraží. Pak se jelo skoro hodinu na to Kladno. Pak se přestoupilo na motoráček. A pak jsme tam chvíli pobyli a vlastně jsme zase jeli zpátky. A celý ten den zabrala ta doprava a přitom nikdo neměl pocit spěchu. Přinášíme další obrázky z týdne bezpečnosti. Na světlo zelené přechází, po pravé straně a rychle. No prosím, vidíte toho pána s tou dámou, čte si noviny. Mladý pane s tou slečnou blondýnkou. To si nechte do kavárny, prosím, nebo večer ve vinárně, tam můžete číst noviny. Tak co ten mladý pán, ten se tam nějak moc rozmýšlí v tom přechodu. Co to, mladý pane, to se nedělá do té dvojky, co naskočil. Vidíte toho pána s tím kabátkem? Mladý pane, jak vám vlaje ten kabát jako prápor? Máte takový potápkovský klobouk, jste Pražák, prosím. Jak se to držíte, mladý pane? Jak se to držíte? No, děkuji vám, tak je to krásný, děkuji. Dbejte dopravních předpisů. Jde o vaše údy, o vaše zdraví, o vaše životy. Pánové měli montgomeráky. A to byl takový skutečně terénní kabát, s kterým se chodilo nakonec i do divadla, protože nic jiného nebylo. Ale montgomerák to byla sláva, protože to ta západní armáda jaksi ovlivnila. Už přijeli, totiž pomeranče. Pomeranče jsou zabaleny do papíru s českým nápisem, které jsme zaslali do Palestíny. Nikdo nemá větší radost z pomerančů než děti. Pepíčku, ale takhle se pomeranč nejí. Podívej se, to je krása. Pomeranče, banány, to bylo jenom před Vánocema. První mandarinky, to si vzpomínám, ty jsem jedl někdy až v roce 1960, a to když je teta přivezla z Prahy. Kolem Vánoc přiběhla sousedka, že v tom a tom zelinářství mají pomeranče. A teď pomeranče byl přiděl na rodinu kilo. Takže všechny rodiny to dělali stejně jako my, že jsme vždycky všichni tři, moje maminka, sestra a já, vyrazili. Ale nesměli jsme jít spolu, aby nevěděli lidi, že k sobě patříme. A pak jsme v té frontě museli stát ob jednoho člověka vždycky, a tak jsme dostali 3 kila těch pomerančů. Chodili jsme tancovat a chodili jsme tam, kde se setkávali kluci a holky, takže ta brigáda měla kromě toho efektu pracovního taky ten společenský moment, protože tam taky jelo se zpátky, sedělo se na nějakým nepříliš pohodlným autě, kde se mohli jaksi k sobě mít ty dva nebo i více. Byl to jistý druh zábavy a ne vždycky se ta práce potrhala. Druhý den po příjezdu dali se na státním velkostatku v Malešicích u Prahy do sklízení řepy. Mládež slovanských národů se chce vzájemně poznat a po bratrsku milovat. K tomu nepotřebuje oficiálních zájezdů a recepcí.
zná lepší cestu. Práce, odpovědnost, rekreace a sport umožňují naší mládeži nový vztah mezi chlapci a děvčaty. Nechť toto zdravé prostředí je základem pro hlavní oporu národa a státu, šťastné manželství a zdravou rodinu. V příjemném prostředí, při hezké hudbě a tanci si Karel se Zdenkou dělají plány do společné budoucnosti. Podívej se, Zdenko, tahle perla se v naší rodině dědí z generace na generaci. Je prý kouzelná. Stačí na ní dýchnout a... Tak si oba asi představují svou blízkou budoucnost. Hezký byt s moderním nábytkem, pohodlná ložnice. Praktická kuchyně s úplným vybavením. Obývací pokoj. Ale to všechno je zatím jen jejich přání, kouzlo jejich perly. Ale kam se jim ztratila? Kde je? Tady je. Ovšem, místo té kouzelné, skutečná perla. Velký obchodní dům Perla, ve kterém si můžete vybrat všechno, co potřebujete. Obchodní dům Perla je mezi obchodními domy skutečnou perlou. Těšíme se na vaši návštěvu. Největší byl Darex taky na Václaváku, tam se nesmělo, tam jako kdo neměl buď zlato, nebo cizí měnu, tak ho tam nepustili. My s bratrem, když jsme našli nějaký dukát svatováclavský, tak jsme šli jako do Darexu, kde i za to zlato jsme si koupili větrovku, šponovky, šálku a mohli jsme jít nahoře. Vidíme studentky z pražských gymnázií, které odváže vláčik na lyžiarskou túru do hvor. A tu na bílých stráňách stanůka skutečný oddych po práci v školských lavicích. Takýto zjazd po zasněženom vrchu je jistě krásný, i keď někdy nohy zradí a člověk se dostane do příliš blízkého sousedstva s matičkou zemou. Ty služby byly mizerný a muselo se někam za nima. A lepší bylo si vybavit domácnost pračkou, ledničkou. Takovou bych chtěla, Karle. Každý takovýhle předmět byl velká sláva. V moderním státě nemusí už být žádná žena otrokyní domácnosti. V elektrických podnicích předvedly znárodněné podniky důmyslná domácí zařízení. Tyto malé zázračné strojky udělají za vás všechnu nepříjemnou práci v kuchyni. Oloupají brambory a zadělají těsto. Nabrousí vám i nože a vidličky. A nakonec vám i vyčistí boty. Bojíme se, že si nakonec bude muž raději hrát doma v kuchyni a ženu pošle za výdělkem. Elektrická pračka s odstředivkou odstrňuje nečistotu rychle proudící vodou. Čas byl jiný. Pralo se jednou týdně třeba, jo? Nebo jdeme vyvářet. Příjemným překvapením byla práčka Romo Automatik, kterou si mohl každý na místě vyzkoušet. Vedle nás bydleli Havlínovi. Havlínovi měli televizi. Měli jsme jedni z prvních televizor, takovou tu obrazovku, asi takhle velkou černobílou. Nikdo jim to nezáviděl, naopak bylo to velmi příjemné, tam se konaly seance u Havlínu. On se sešel celý barák, dospělí děti, děti vepředu na podlaze. Patřilo k dobrému tónu, že maminka něco upekla. A seděli, takhle kolem křesla seděli a my děti jsme museli jít spát, to byla hrozná otrava, protože oni vedli dospělí řeči. Ale jenom na chvilku, Alenko. Pamatuju se, jak jednou Zdeněk Štěpánek zapomněl text. Tenkrát se zřejmě všechno vysílalo naživo. A pak se o tom tak mluvilo, že zapomněl text. Myslím, že vstál. A protože ta kamera byla nařízená jenom na jeden bod, tak najednou bylo vidět jeho břicho. To jsou nezapomenutelné vzpomínky. Výzkumníci národního podniku Baťa ve Zlíně vyvinuli vlákno,
na československé silonové punčochy. Zažila jsem ještě jako poslední výkřik teda silonových punčoch se švem. Velmi choulostivý to bylo, to člověk nemohl nosit jako na běžný chození. A tomu patřil takový gryf. Sundal se prstýnek, pokud ho člověk měl. Navlík jste si punčochu, prodíval jste se proti světlu, jestli nemá očka puštěný, tak se to muselo schrnout a navlíkat velmi opatrně nahoru. Pak patřil k tomu takovej pohled jako dozadu na nohu, jestli šéf je akorát rovnej. Pražský dům módy. Co jsme se na něj všichni načekali. Ještě 2 dny před otevřením jsou všechny výkladní skříně pečlivě zakryty. Hluboko pod zemí pracují aranžéři. Stačí jen stisknout knoflík a celá výkladní skříň se odtud vydá na cestu vzhůru před oči zvědavých diváků. Konečně jsme se dočkali. Většina těch věcí byla unifikovaných. Dívka, která se chtěla oblíct, nebo chlapec, tak odešel do domu mody a tam nakoupil. Z toho vyplývalo, že 9 lidí z 10 mělo stejné boty. No a podle toho se poznalo, protože když někdo měl boty za 160, někdo měl boty na 180, to už byl rozdíl. Když já jsem byla malá, tak jsem všechny auta znala, protože byly asi 3 nebo 4. Byl takový ten Tataraplán, že jo, ten s takovým tím jako rybým hřbetem, s tou ploutví. Pak byl nějaký takový to auto, myslím, že to byl sedan, který mi vždycky připadalo, že to auto stálo dlouho na nějakým horkým slunci a tak se rozteklo a pak rychle zmrzlo. Bylo, pamatuješ takový to, jako, to mělo takový ty jako vláčný, jako fakt jako by se rozteklo a pak stuhlo. Vzpomínám si, když přijel na Vinohrady první Wartburg, ten starý Wartburg, a to jsme my mysleli, že to je opravdu Amerika, že teď už ten socialismus bude, že už dohonil ten kapitalismus, když může vyrábět takový auto, jako je Wartburg. Jo, ještě byla jedna znamenitá věc a to byly barevné punčochy. To byla bomba. Já myslím, že první barevné punčochy do Prahy a vůbec do Čech přivezl Hofmeister. A daroval je mladé dívce, která mu chodila vyřizovat korespondenci. Pak nastaly spory, jestli do kanceláří, barevných punčochách ano či ne, protože tenkrát se strašně jako lidi míchali do toho, co ten druhý dělá. Myslím, že dneska je jim to víc jedno. V roce 58 světová výstava v Bruselu, která zastavila u nás takzvaný socialistický realismus a vznikla z toho taková trošku uniformní moda, které se říkalo bruselská. Donedávna ještě zůstaly zachované 2 takové interiéry. Jeden byl v kině u Hradeb, bufet, a druhý byl Sputnik v pasáži Černá růže. Bistro Sputnik poskytně rýchle občerstvení v zhoně všedného dňa. To právě přineslo pestré barvy, nové materiály, nábytek s takovými konickými nožkami, nebo takové ty kovové kuchyně, které ještě leckde jsou, pastelové barvy. No a nábytek byl prostý, asi takový. Třeba takový. Výhradně z kovu a plastických hmot. Bude se vyrábět až ve 3. pětiletce. Kdo pronikavě myslel a byl moderní, tak si pořídil ty laminátový křesílka odporné. Trojúhelníky a na tom kytičku, nebo tu pruhovanou vázičku, ty křesla a televizi a ty nožky. To jsem všechno hrozně obdivovala a strašně jsem to chtěla mít a my jsme to neměli, no. To je nábytek, po kterém jsem vždycky toužil, vkusný a moderní. Ovšem má také chyby. Když si na to vzpomínám jako dítě, tak jsem chtěla, aby měli naši křesla a tak. A naši byli takový, že na to kašlali. A když už konečně, mě bylo asi 8 let, koupili křesla, tak koupili 2 takový proutěný křesla. Já byla z toho nešťastná.
Takže jsem si ty proučený křesla aspoň vyzdobila, že jsem si přes ně dala hadr, ručník nějaký, a tak jsem to sešpendila, naši to tolerovali. Vždyť třeba zrovna vy budete mít zájem o hedvábnou bluzičku, halenku z kašmíru nebo ze silonu. Tenkrát začal být v modě silon. Ty první silonové bluzy byly průhledné. Vlastně jako když nemáš na sobě nic, ale kdo je měl, tak byl hrozně nobl. Nedostatek byl kvalitních materiálů, bavlna, vlna, takže se to dělalo z těch umělých hmot, takže ty holky se musely strašně potit, až měly prádlo z toho nylonu, silonu, strašný, tak to bylo nekvalitní. No. Tak zase to třeba přehlušili ruskýma duchama. A pro muže trvanlivé silonové ponožky a praktické košile. I praní je snadné. Trochu mydlinek a vlažné vody a je po práci. Než se naděješ, prádlo uschne a vůbec se nemačká. A nejkrásnější věc, na kterou si vzpomínám, a to si přiznám, že mi maminka také koupila, a to byla bílá košile Dederor. To bylo z Německa, taková z umělých hmoty. Naprosto neprodyšné, velmi vhodné na tanec. Chodili jsme na čaje, to bylo v neděli odpoledne, a tam se směl tancovat foxtrot. A když spustili takovou veselější věc, tak pořadatelé vyhazovali, když člověk nedržel dívku podle předpisu, to znamená snažil se o rock'n'roll. Na čaje se chodilo do Slováče, do Slováckého domu, a nás vyvedli, protože jsme s Jirkou Daňkem, to byl můj tanečník tehdy, jsme tancovali boogie-woogie a nedrželi jsme se. A jakmile se ten pár pustil, tak už to byl nepřípustný tanec. A nás vyvedli, a na to jsem byla pyšná, že vyvedli nás ze Slováče, takový vyvaděči. A já si asi v roce 59 jsem s vlastní matkou tancoval Charleston v učíkárně, oni nás vyvedli. A napsali na školu a na Národní výbor v Praze 7 dopis, že jsme tancovali diverzní americký tanec Charleston. Život je pro mě obnošená vesta, na jeho nudu právem stěžuju si. To říká sotva jeden člověk ze sta, a ostatní se divit musí. A proto kdo si neví rady, ten ať se smíří s osudem, my do kaváře budem tady nikdy říkat nebudem. Teď jsem si vzpomněl na další takovou módu spojenou s začátkem 60. let, to byly nafukovací madrace, lehátka. Moje máma, když se objevilo něco novýho, tak to vždycky chtěla mít, tak si pamatuju, že to, si to koupila a lehávala na té madraci a měla takové černé brýle z umělé hmoty. Dnes už planetu úplně ovládl člověk nekráčející, jinak též Homo coumes zvaný, vyskytující se ve velkých houfech a se značně vyvinutými schopnostmi napodobovacími. Vozí sebou všechno možné, od špendlíku až po gauč a televizor. Prostě kempingová móda. Například to byly takové ty kempingové kufříky, kde byly z umělé hmoty nádobí, nebo takové malé hliníkové vařiče na pevný líh. Takže moje máma tomu taky podlehla a tohleto jsme si opatřili. Když se pozorně rozhlédneme například po téhle návsi, zjistíme, že starosvětská idyla mizí do nenávratna. Tyhle vymoženosti moderní techniky jsou přece ve většině našich vesnic už běžné. Vedle nového Spartaku však ještě zahlédneme starodávné a nenáročné hygienické zařízení. Nehledě k tomu, že na cestě z chleva domů také už nestačí jen takovéhle umyvadlo. Nejpodstatnější přibližování vesnice k městu začalo někdy na přelomu 50. 60. let. Náš venkov se za 15 let od osvobození naší vlasti už hodně změnil k lepšímu. Dnešní život zemědělců bez bývalého vykořisťování, nejistoty a bídy je nejlepším předpokladem pro to, aby úplná přeměna venkova byla v co nejkratším čase dovršena. Přestalo se malovat válečkem, seděl se vzor zvaný Brusel. To byly všelijaký takový trojuhelníky, čáry, čmáranice vždycky někde v rohu, trošku barevný. Bylo to nesmírně moderní, akorát, že k těm kredencům, k těm stolům, k těm gaučům se to prostě nehodilo. Já patřím k té šťastné generaci, která zažila nástup umělých hmot.
což bylo senzační. Pilo se z těch odporných, hnusně tvarovaných, takových nejdřív šedivých, pak někde koupili modrou a červenou, tak i takový ty hrníčky na čištění zubů a dokonce se z toho pilo a jedlo. Příbory byly umělohmotný, no nádhera úplná, opravdu radostný hnus. Pro mě 60. leta jsou spojeny s tlampači na vesnicích. Tlampači, kde bylo vždycky hlášení každý den, ale jinak na tom venkově jako by se nic neměnilo. A proto asi taky ty mladí odtamtud utíkali do města. No, máme tady mládeže dost, asi 5 chlapců, kteří by se mohli ženit, a asi 10 děvčat, kteří myslím, že se nám provdají jinam. To jsou problémy, o kterých musíme přemýšlet. Tak byly nedělní čaje to, a byl asi do dneška nezapomenutelný věčný zážitek semafor. Keď jich nadšeniu pribudne ešte skúsenosť, pomôžu splácať náš dlh bohatým tradíciám oslobodeného divadla. Ich fühl mich Schmetterling, der hat allein für sich bedacht, dass ihn der Flug zu vielen Blüten nicht mehr glücklich macht. A chodilo se do divadel a chodilo se do kina, my jsme měli kino Radost v Břevnově a říkalo se, koupíme si lože nebo se budeme dívat. Přijde čas, kdy se zapalují lítka, jak se říká. No, já bych chtěla Luka. No tak, aby se podobá Romulusovi. Podle mýho, mě se líbí holky s dlouhýma vlasama a nějaký jakový čabejzdný. V kinu Květen od 3 hodin odpoledne se sešlo tak 20 lidí v tom kinu. Takže v té loži to mohlo být zajímavý. To byl, tam se to odehrávalo. Vzadu byly takové lože, tak tam to byly první zkušenosti, první polibky, první zatajené dechy. Ta dívenka Hanička se jmenovala, tehdy nosila černý pásek gumový, to byla móda, a sukni jakýmsi drátěným pletivem, jaksi udržovanou, aby měla takový zvonovitý tvar. Vysoký pás gumovej černej a široká sukně podložená tuhou spodničkou a to jsme šili z takový nějaký látky pletiva silonovýho, to už byly silony, byla ta látka buch ví k čemu, jo. Nebyly to záclony, bylo to hodně tuhý. A to se dělalo ze sítí na mou proti mouchám, to se prodávalo jako metráž a hbité maminky z toho dělali ty spodničky a na to už potom se dala nějaká lehká látka. Protože to furt pouštělo takový jako umělohmotný žíně, který trhali punčochy a tu křehkou látku, tak se to muselo ještě obšívat kalounem vždycky ty spoje. Pršovice, Břevnov, Pankrác, Strašnice, přes 26 tisíc bytů. A sami víte, že to pořád nestačí. Každý chce bydlet líp a má na to právo. No a tak nás čeká nových 50 tisíc bytů do roku 65. Za 5 let dvakrát tolik, co předtím za 15, proto ty starosti. Začaly tam jezdit auta, bylo hrozně bláta, zničili ty pole, zničili třešňový aleje. A nastěhovali se tam takový divný lidi. Vždyť každý Pražák se rád dívá na stěhování do nového domu. Na co asi myslí člověk, který mění svůj domov? A s ním i způsob života. Je šťastný a takových jsou denně desítky
a někdy stovky. Na začátku 60. let určitě jezdily ty staré tramvaje, většinou byly tři vozy a tomu krajnímu se říkalo, poslednímu se říkalo krasin. Zřejmě to kopírovalo nebo vypadalo jako nějaká loď. Takže jsem přijel z Václaváku na stanici Tržnice, ale protože bych musel blok dojít, tak jsem odjel s tou tramvají dál a vyskočil jsem elegantně před svým barákem a zašel jsem domů. To bylo běžný. Ono to z těch stanic nebylo o tolik dál, ale prostě si člověk musel skočit z prestižních důvodů, i když věděl, že tam neustále číhá pomocná stráž veřejné bezpečnosti a stále vynucuje pokuty. Ty tramvaje byly nádherné. V létě tam byl vzduch. Někteří lidé močili do té nádoby, kde byl písek na brzdění, když se jelo z piva. Byl to jiný svět. Byl tam kontakt, tam byl s průvodčím, s revizorem. Krásný svět to byl. Tam normálně se podíval, viděl a přichází revizor, tak elegantně vyskočil. Byla to taková frajeřina, existovaly různý styly dokonce. Těžký frajer skákal dozadu, takže se držel klandru a pustil se, tak jako vypad. Jeden můj spolužák málem přišel o nohy takhle. Vypad a upad. Ale byla v nich strašná zima v zimě. Šílená zima. Projektujeme nové typy bytů. A používáte taky bytová jádra? No samozřejmě. Doufám, že jádra pro dospělé. No jak to? Totiž já jsem byl nedávno u Čestmíra oslavovat jeho nový byt. A při seznámení s tím tvým jádrem jsme měli na mále. Teda já i to jádro. Protože ty místnosti byly hodně malé, tak jsem musel vyvíjet na to zase speciální nábytek, který se tam vešel. Takže se ty byty podobaly jako vejce vejci. Všude se používaly vlastně stejné typy předmětů. Pochopitelně tam už byly ty zabudované linky, které byly zase všechny stejné. Kuchyňka? Je to všude stejný. Je to všude stejný. Je tam kuchyňka, ta kuchyňka byla vystavěná moderně, je tam větrání. Mám rozprávkový dom s vysokou strechou, kde si pod nebom, a nikto netuší, jak ti sluší ta obloha, v tom ovzduší tak blízko hvězd a oblakou. Mám rozprávkový dom, ten dom je celý tvojím zrkadlem. Sídliště přinesli zase svou módu a dokonce i své pachy. Moje babička bydlela v paneláku v Praze, tak do dneška si pamatuju takový ten pach, který mělo to umělohmotné bytové jádro. Z brusu nová čtyřka, co má troje dvířka. Potom malé autobusy, co ještě povyrůst musí. Ale stejně nejhezčí je naše Felicie. Tam se na ní všecka auta hrabou. Pro svůj elegantní vzhled i vynikající pojazdné vlastnosti jsou naše Felicie velmi oblíbené i v zahraničí. Dnes jich už dodáváme do 64 krajín světa. Pak byla Felicie pro dva, ta byla hezká, sportovní, červená většinou. Felicie prostě se Spartakem a s Oktáví, s tou první původní Oktáví, no to jsou nádherný auta. V těch je, myslím, v těch Oktávích je stejně tak tolik pozitivního, jako je třeba v tomhle budíku. No, nastoupili Sonetta Duo, což byl tedy vrchol techniky, a to, jak se objevil kluk a měl Sonetta Duo. Ty holky, to nějak, já nevím, jestli bylo nějaký sexuální symbol, že se něco točí, jo, nebo že mrká to oko, ale ty holky se stavily jak mouchy na lampu. Taky jsme si mazali vřasy normálním krémem na boty. Starý kartáček na zuby a ten krém se tak jako musel šikovně rozmáznout. Tak se to muselo jako zase ošoupat, aby to nedělalo moc velký hrudky a pak se člověk namazal ty řasy. Šedý mor, to musela každá dívka mít. To byly takové šedivé přezovky a to byla móda. No. Pak potom si italský šusťáky, příšerná věc.
A naše matka, která se vyznačovala takovou jistou nepraktičností, tak to slyšela zřejmě v práci, že se to hrozně nosí. Tak to mě i sestře pořídila, tuhletu velevěc k Vánocům. My jsme z toho byli takový trošku rozpačitý. Samozřejmě jsme to nosili, aby jsme nevypadali před spolužačkama blbě, ale povídali jsme si doma, že to je spíš jako igelitový pytlík, že je to absurdní něco takového nosit místo kabátu. Zásluhou břeclavských fatrovákov bude na našem trhu dokonca viac plášťou do dažďa, kterým hovoríme šuštiaky. Materiál dovážejí teraz i z Talianska. Takže na jesen si budeme kupovat originál talianské šuštiaky vyrobené v Břeclave. To byly vždycky takové vlny, tak byly ty šustiáky. To jako naopak zase, kdo ho neměl, tak byl poslední z posledních, tak každý musel být šusták. V době toho mého dětství já jsem si ani nedovedl představit, že někdo může být soukromým vlastníkem automobilu. Ale byli lidi, kteří měli motocykly, toho přibývalo a bylo to taky touha mladých lidí mít motorku. Matinka v loterii Červeného kříže vyhrála hlavní cenu motocykl Java 175. Byla cena v hodnotě 7,5 tisíce korun. A když říkám, že to odskákala, tak pak dalších 10 let musela dělat předsedkyni Červeného kříže v Dolní Kalně. A pak se objevily skútry. Tehdy byla jakási výjimka z dopravních předpisů, že dáma na zadním sedadle skútru směla sedět na boku, jako na dámském sedle na koni. Takhle spodek Václavského náměstí elegán na skútru veze si dámu a jedou do divadla. Tím, jak se třeba relativně žilo jako něčem radostnějíc, jo, takže lidi věnovali hodně času tomu, že když se šlo do divadla, že, jo, tak, že to byl větší obřad, že se všichni tak navonili, že jo, vzali si ty sváteční šaty, že jo. Já nevím, dvouřadý saka, že jo, a tyhle ty lodičky a velkou kabelku a pepito, že jo, vlastně. A byla to záležitost. A šlo se třeba v 60. letech na první absurdní dramata. V pátek minulý týden došlo před prodejnou ve Švermově ulici k takové situaci, že pořádek musela udržovat skupina příslušníků veřejné bezpečnosti. Aby se zabránilo zbytečným návalům, rozhodl odbor obchodu okresního národního výboru České Budějovice, že se kozačky napříště budou prodávat na veřejném prostranství. Nejen v Českých Budějovicích, ale všude, kde se kozačky objeví, vypadá to v prodejnách stejně. Výroba se zase jednou vyznamenala. Tolik koupěchtivých a tak málo zboží. A co tomu říkají ti, kteří by chtěli tuto praktickou ženskou obuv darovat pod stromeček? Nebo ty, které by se v nich chtěli zahřát v plískanicích a ve sněhu? Scháním od loňska a nemůžu je vůbec sehnat. A většinou vždycky přijdu, tak je buď veliká fronta, anebo vůbec nejsou. Je, paní, já už jsem se nalítala, že to není ani možný. A mám dítě v nemocnici, ty to právě scháním. Víte, že je tam takovou dobu a nemůžu to sehnat. Je to ostuda. Jsem hrozně šťastný, že jsem sehnal kozačky, protože dceři udělám ohromnou radost. A co tomu říkáte vy, soudruho generální řediteli Zapletale z československého obuvnického průmyslu? Pro mě třeba Václavák je docela jako dobrý, myslím, že ten vožil v 60. Tam byly první ty světelné reklamy, byly tam první neony, byl tam medvídek Hamiro, který vyhazoval takový ten kruh nahoru a ten zase spadával, že jo. A některé ty neony taky měly docela vtip a docela se mi po nich stýská. To byl třeba medvídek, který vyhazoval míček na Václavském náměstí. Vůbec pojem bufet se váže k 60. letům. Dneska třeba to působí až pejorativně, když se řekne bufet, ale tenkrát to bylo jeden z takových typických atributů doby.
Tvrdilo se, že si některé dívky dávají do drdolů housky a půlku hánočky a podobně, což asi byla pomluva, ale vypadalo to tak. Mám jednu známou, která tam samozřejmě pašovala valuty, měla hrozně nápadný ten drdol a na hranicích jí říkali, paní, co máte v tom drdolu? A ona řekla, když mě zajistíte kadeřníka, tak vám to ukážu. Odjela i s valutami. Pojedete sama nebo s přítelem? Tak s přítelkyní. Možná, že nějakého najdete tam na zájezdu. No, a která země to bude? Tak bude to Jugoslávie, jestli mi to vyjde. Nejedete taky do Jugoslávie? Velmi rád bych. A když vám to nevyjde, tak kam? Do Bulharska. A o kterou zemi je největší zájem? Tak největší zájem Jih Sovětského svazu, Bulharsko, Rumunsko, Jugoslávie. No, džíny, pak přišly džíny. To byla velká honba. Kdyby som tak mala 20 už, i hlové pod pětky vlastní růž, to by svět velkých samojím stal a nikto by sami nesmial. Nepadne katke, čo nosí po matke, ale čo nespraví dievča v záujme módy. Horšie je to s chlapcami, čo nedorástli do nohavíc po otcoch, keď pritom nenajdu mieru ani v detskej konfekcii. Všechny výrobní podniky se vrhnou na zajišťování materiálu denním na Texasky, nakoupíme ho obrovské množství a pak budeme postaveni před fakt, že celá republika chodí v Texaskách a že tady máme materiály nebo výrobky, které leží skladem. Já jsem to zažíval zvlášť intenzivně, protože jsem vždycky půl roku chodil do školy v Opavě a půl roku v Praze. A když jsem přijel do Opavy, tak si mě zavolala někdy v roce 66, asi to bylo, ředitelka, která byla velká komunistka, říkala, Zdeňku, tady u nás nesmíš přece nosit takové ošklivé americké kalhoty. A já jsem říkal, no ale v Praze to máme všichni. A ona řekla, tak v Praze si v tom choď, ale tady v Opavě to nosit nebudeš. Potom jsme všichni kluci bažili. Já sám jsem si vydělával na střední škole na džíny nošením uhlí, abych mohl oslňovat dámy. Ano, první pražská přehlídka, nebo chcete-li soutěž minisukní. Také tady panovala naprostá demokratičnost. Vystavovaná dílka neprověřovala předem žádná komise. Vystoupit mohl kdokoliv, s čímkoliv, tedy v rámci minisukní. A byly tu minisukně všeho druhu. Čím kratší, tím lepší. Nemáme, zeptejte se příští týden. Je to prodáno, nevíme, kdy přijde zboží. Takové a podobné jsou odpovědi prodavačů kupujícím v obchodech. Ty fronty mě šíleně, ty mě fascinovaly, ty byly všude přeci, jo. A když dovezli zeleninu nebo ovoce, nějaký fronty, obrovské fronty, pořád se čekalo na maso. Když si chtěl koupit nějaký, já nevím, hovězí zadní nebo vepřový, tak dostal teda kilo toho vepřového a k tomu jako přívažek si musel koupit třeba půl kila bůčku, protože ten nešel na odby, tak aby to bylo jako jednu dobu, nepamatuješ si? Pátek odpoledne, když jaksi utahané ženy i emancipovaní muži od tramvaje, od autobusu běží s taškami z Prahy, aby nemuseli stát v sobotu ráno dlouhé hodinové fronty, jenom pro mlíko, no to by byl lepší pohled na skutečnost tohoto sídliště. No a fronty, no tak to bylo, fronty to byl vždycky nervák, že? Protože teď už jako člověk byl v půlce fronty a už se začali, už bylo slyšet hlasy, že už jako mají poslední 4 kila něčeho, nebo že už to jako nevýjde na ty další, že už je to tak maximálně pro 6 těch lidí, co stojí vpředu v té frontě. To vypadá, že lidi musí mít takového času, protože opravdu ono, když se šlo nakoupit, tak prostě člověk odstál v těch frontách několik hodin, protože v každém obchodě měli něco. Tradiční představa o vzhledu českých vesnic už dávno neplatí. Vyrostly nové moderní prodejny, vyrostly desítky, stovky nových škol. Těm vesnicím vždycky jako dominoval ten kostel a
A tam byla ta snaha změnit tu dominantu té vesnice, postavit tam buď to okresní úřad strany, nebo aspoň tu jednotu, že jo, která by ten obchodák s tím železářstvím v tom prvním patře, aby ta figura do té vesnice zmizela trochu, aby tady byla ta doba této spotřeby, aby tam postavila svoji věc, že jo. Stavili se ty bytovky, že jo, a takhle se ta doba podepisovala na tváři těch vesnic. Čím byl Brusel v interiérech, tím byl Břizolit v exteriérech. Takže v Dolní Kalné byla nádherná hospoda se štukovejma oknama, štukový nad dveřma. Bylo to skutečně moc pěkný. To se omlátilo, dali se tam tyhle velký okna a Břizolit. Vesnice mění svou tvář. Ubývají malebné chaloupky s nízkými chlévy i bílé statky sevřené vysokou zdí. Mizí atmosféra krajiny, kterou za chvíli budeme znát jen z ilustrací starých knížek. Má ještě mlhu na očích a přesto se v nich třpití smích. Už svítí okna do kořán, já raní město znám. Je čerstvé voní snídaní, chléb s máslem dá ti do dlaní a křehký spánek dohání, já raní město znám. Skončila taková možnost jezdit na podnikové chaty, protože tam se lidi leda pohádali. Přestali snahy chodit na nějaké brigády. Nabyla ovšem volná sobota a od takového toho 70. roku začala ten úprk z města. Venkov stále láká krajinou, čistým vzduchem a klidem. Životní úroveň u nás dosáhla skutečně parametrů nejvyspělejších států světa. Mnozí z nás by však měli o správné výživě nejen uvažovat, ale především správnou životosprávu dodržovat. Raz, dva, hop, a hop. Jdeme nahoru, raz, dva, hop a hop a raz, dva, hop a hop a hop. Raz, dva, dva a hop a hop a raz, dva, dva, hop a na druhou stranu. Cvičitelka T.J. Meteor Františka Pášová tvrdí, že lidské tělo vydrží při patřičné péči někdy i celý život. Ovšem, nezapomínáte-li na zdravý pohyb. I vzpomínka na léto je vhodným dárkem k Vánocům. Připomene se vám všem, kteří dáváte, i vám, kteří budete přijímat jako vánoční dar badminton. Badminton, dárek pro zdraví a krásu. Badminton pro štíhlou linii a každý věk. Badminton, dárek pro každého. Badminton obdržíte ve všech sportovních prodejnách z kvalitní výroby národního podniku Sport Praha. Celostátně známý je příklad Mladé Boleslavy, projektovaný kolektivem vedeným architektem Debrtem, oceněný ostatně po zásluze státní cenou. Nová výstavba tu vyrůstá nejen na okraji, ale prorůstá i do městského centra. Díky pochopení a podpoře městských funkcionářů tu vyrostlo sídliště, které mění celý charakter města. No to prostředí nikoho. To je jako... Jo, že vlastně tam ty prostory nepatřily nikomu, tudíž se o ně nikdo nestaral. Když jako mám na mysli sídliště, tak
tak vidím takový ty rozbahněné cesty, že jo, který vedou k té stanici autobusu. A tehdy byl báječný architektonický prvek doma a to bylo stěna. Prostě, kdo neměl stěnu, tomu ženský nedali. To bylo prostě taková bomba moderního, že všichni vyhazovali, právě štípali barokní nábytky, prostě renesanční skříň jako hnus a dávali si tady stěnu. A do té stěny se dávalo to lisovaný a jakože když broušený sklo. Nebo se tam dávaly tady tyhle ty porcelánové hnusné sošky, a la moderna. Tím jsme se přibližovali trošku tomu západu. Šel člověk panelákem, že jo, který byl rozmlácený, že jo, ty dveře postříkaný, že jo, okopaný, všechny ty plechy se tam o sebe mlátily, ale najednou otevřel ty dveře toho paláce, že jo, a tam ty chemlonový dečky, že jo, a březový kůry, že jo, a teď všelijaký svítilničky a z alobalu udělaný jako nebe, že jo, a najednou byl v nějakým ráji, že jo. To bylo zúžený do toho malinkého světa, nešlo to dál, že jo? Nešlo to za ten malý obývák, že jo? Dál se to nemohlo ani rozepnout. Zahájení provozu nového obchodního domu Prior Kotva v Praze se zúčastnil soudruh Antonín Kapek, člen předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa a vedoucí tajemník městského výboru strany, straničtí a státní představitelé, ministři obou vlád a další hosté. Když jsem poprvé přišel do Kotvy, tak jsem byl úplně šokovaný, protože tam byly takové ty nápisy, samozřejmě ne firemní znaky, ale nápis televize, dlouhý několik metrů a pod tím byl 50x stejný typ televizoru, pak zase 50x jiný, stejně tak ty šaty. Kultura oblečení se stává čoraz víc předmětem záujmu nejen spotřebitelů, ale i výrobců. Ta moda byla hrozně vošklivá, že? Mně to přišlo takový jako bez chuti a zápachu, nějak když to vidím vlastně s tím odstupem dneska. Pak byla ta příšerná moda, kdy ty kluci nosili takový ty hrozně upnutý kalhoty a k tomu byl vždycky takový svetřík a tady byly ty dírky a na šněrování. A vzadu, v kapse to v Ostravě hodně teda frčelo, jako vzadu v té upnutý kapse na tom zadku vyčníval hřeben. Ale vesnice byly ošklivý, takový, já si pamatuju, že už v dětství mě strašně zaráželo, že ty domy jsou taky nastavovaný, jo, takový jako, takový to třetí patro pro čtvrtýho syna. A k tomu se přistaví kurník vedle garáž a pak jako tady ještě musí zbejt trošku na rybíz. A to si vzpomínám, že ty domy byly strašně ošklivý a šedivý. A taky bylo vidět, kde kdo pracuje. No, když někdo pracoval v JZD a zbyl jim tam vrata od kravínu, tak měl vchod jako vrata do kravínu a pak měl takovou tu průhlednou stříčku a zatím byly ty vrata do samoobsluhy zase. Nebo to zařízení, co si já pamatuju, tak takový to hlavně hodně plastů. Co nejvíc plastových věcí je, že plastový hodiny, plastový židličky, takový ten igelitový červenobílej umělohmotný koskovaný ubrus a takový ty svorky na ten stůl, jak se dá, takový ty kovový. To je ta doba, kdy na té vesnici chtěli mít ty podobné formy jako v tom městě. Vlastně mít nějakou novou formu bydlení. A teď si začali stavět ty doby, tyhle ty šumperáky, jo, který třeba měli v patře loďi, na který jsem nikdy téměř nikoho neviděl. Ale v domech žijí lidé.
a nedivme se, že rychle a někdy i trochu neobratně opouštějí životní styl z počátku století. A nebo měli i v patře vlastně jakoby ložnici. A v té době byli všichni ty vesnice zvyklí žít vlastně na úrovni toho přízemí. Jo? Takže většinou třeba u řady těch šumperáků se to měnilo třeba v takový sušárny. Čili jako ta myšlená ložnice, tam potom vždycky byly vidět ty natahaný šňůry a to visící prádlo. Před 10 lety byla v Celetné ulici v Praze otevřena prodejna Luxus s dámským a pánským modním zbožím. No ale u nás prostě byla v Mikulově holka, která měla maminku v Rakousku a ta jí vždycky posílala něco. Jo. A to bylo úplně prostě zázrak, ty jiné věci. Prostě každý rok, že jo, byl nějaký model plavek prostě v obchodě, takže všichni na koupališti měli stejné ty plavky. Tady ta holka měla vždycky úplně jiný, jo. A jeden rok měli všichni černý a jeden rok měli jako stejný kytičky všichni s bílýma teda těma ramínkama. Tak to bylo teda, to byl sen mít něco jako z dovozu. Pro mě bylo úžasné jenom se nějak vymanit z toho. Pojďme k nám domů a k zahraničním zájezdům z CKM. Žadatel musel mít v minulosti několik razítek, na příští sezónu už stačí jen jedno. Je to příjemný pokrok, z těch významnějších však zatím zřejmě jediný. Je krátce po 9:00. Fronta před pobočkou CKM v Jindřišské ulici v Praze napovídá, že dnešek je dnem prodeje zájezdů na příští rok, a to do 37 zemí světa. Při tomto pohledu na lidi, kteří tu v nejednom případě strávili celou noc, si ještě řekněme, že CKM může uspokojit kolem 100 000 mladých lidí ve 3 000 zájezdech. Přitom se prodávají pouze ty, které se vrátily z krajských výborů SSM, kde rozhodují o přidělení zájezdů nejdříve. Když se některý druh nedostatkového zboží objeví v prodejně, jde na dračku. Někdy nakupují do zásoby i ti, kteří momentálně příslušnou věc ani nepotřebují. Bohužel mrazící boxy opět nemáme a nemohu vám ani říct, kdyby jsme je mohli dostat, protože dodávky nám chodí přímo do centrálního skladu, odtamtud jsme informováni, ale jestli to bude za týden nebo za měsíc, vám říct nemohu. Tenkrát jsme zařizovali vlastně z DBK byt a taky vím, že byly úplatky a vím, jak naši tenkrát měli hroznou radost, že máme koženou sedačku z Finska a že přišly do republiky asi 2 kusy, jo. A jednu měl ředitel DBK a druhou prostě uplatili naši. Tak to byl asi hodně velký trumf mít sedačku, no. Prostě takovouhle. Ale ono to nebylo jenom ten nábytek, ale jim, že třeba i ty nejzákladnější věci, jako třeba potraviny, že maminka se právě líbila vedoucímu Konzumu, takže jsme vždycky třeba měli čočku. V tomto roku oslavujú 5. narodeniny. Za tento čas ESO predajne vyvolali záujem, ale i nespokojnosť spotrebiteľov. Sme národ, ktorý si na nákup potravín potrpí. Cieľom predajní ESO bolo teda rozšíriť výber. 60% ponuky však mali tvoriť inovované výrobky z domáceho trhu, ktorých kvalita by sa vyrovnala dovážaním. Si pamatuje, sme vždycky prišli proste a... No jo, čočka, prostě to vytala z toho podpultu a člověku to vůbec nepřišlo tenkrát, jo. Je to prostě všeho úplně normální, jako... Nejen vaše nervy, ale také váš účes potřebuje zpevnit a osvěžit. My jsme byli v tom Mikulově, tak tam jsme chytali tu Vídeň. Ať jsme si různě předávali ten program a tajně jsme se dívali na reklamy hrozně. My jsme fakt si zjistili, že v 7 je nejdelší pásmo reklam, tak jsme si to připli a dívali jsme se na to. Pozornost divákov upoutal dělkový bezdrůtový volič kanálu pro televizor. Není tak důležitý to setkání rodiny během jídla, ale setkání rodiny u televize a z toho
plynou ty stěny, že jo, kde mají to místo na tu televizi a ty sedačky, že jo, s těma konferenčníma stolkama. Sedí se v jiný úrovni, protože se sedí, pohodlně se válíš u televize. Celá rodina ležela na té rozkládací pohovce, když byl večer nějaký program a teď jsme si hezky medili, jak jsme si přepínali ty programy přímo z té pohovky. To byl strašný pokrok, že jsme prostě nemuseli vstávat. Nebyla to restaurace, byl to prostě bufet, kde se sešli lidi na to si dát něco k jídlu, my jsme si tam popovídali vždycky dobře, za levno jsme se najedli a když to bylo v zimě, tak se tam člověk ohřál a byl tam pořád nějaký takový ten ruch. I mimo turistickou sezónu jsou restaurace, automaty a bistra stále přeplněné. Zdaleka nestačí nasytit a napojit hladové a žíznivé. Odhaduje se, že jenom ve staroměstské oblasti chybí každý den místa pro 3000 lidí. Jsme vybírali ze sběru takový ty katalogy Neckermann a takový prohlíželi jsme si to a studovali, co bychom chtěli a tamhle to a Walkmany a tohle. Spotřebná elektronika je jakousi výkladnou skriňou, podle které nejširší veřejnost hodnotí úroveň odboru jako celku. To si vzpomínám na vexláky před Tuzexem, to bylo skvělý vexláci, když tam táta oblejzal prostě ty všechny možný věže a teď se s každým radil a to. Muž, kterého vidíte, má asi hodně starostí. Burza je hazard. Země, věc děláno. Kolik za ní chtějí? Jde o hodně nebo o málo. Teď jde o jedny džínové kalhoty, ale kolik naděje v nich asi je. Ale současně v tom byly jako ty vítězství, že jo, že vlastně si potom ty věci strašně vážil, že když jsi na něco vystál hodinu na nějaký džíny od někač, jo, z NDR, tak vlastně, a ty jsi je tam měl a třeba si s někým směnili jinou velikost, ty si pak vyměnil za tu tvoji správnou, že jo. Tak to bylo veliký vítězství, že jo? Já jsem byla teď v Arbatu, ale strašná fronta, že to nemůžete pak stačit, no? Že se musí čekat dlouho. To byl takový přechod mezi italskou cukrárnou, která byla zařízená v takovém tom echt umakartovém stylu, a mezi McDonaldem asi zřejmě, který teda jsme neznali, že jo? A tam se prodávali v papírovém kelímku, který měl na sobě červeno-bílý logo Arbat. Se prodávaly hranolky a do toho byl červený píchák Arbat, jo. A jak to bylo všechno takový firemní, tak to byl hrozný hit, protože... To děti schovávali, já si to pamatuju, já jsem tu vidličku měla doma. A to byla taková vlastně první mondénní restaurace totiž v Praze, když se takové jsme jako... No, to mě to vůbec nevadilo, jestli to jmenovalo Arbat, mě to možná ani nedošlo dlouho, já jsem možná vůbec nevěděl dlouho, co to Arbat znamená. Jste spokojená s maringotkou, nebo byste šla třeba radši do chatičky? No, já jsem s tou maringotkou spokojená teda. A co myslíte, není to trošku atypické v té krásné krajině? No, možná, že ty stany by asi byly lepší, jako... No, ale říkám zas takhle, nemůžu si teda stěžovat, opravdu, jako dobrý je to tady.